Bílovka, popřípadě Porubka. A povodně trápí i naše sousedy. Polsko má první oběť lijáků a záplav. Premiér Donald Tusk oznámil, že v Dolnoslezském vojvodství se utopil člověk. Poblíž hranice s Českou republikou také přetekla přehrada. Voda se z nádrže ve vesnici Mijen Zigoš vypouští. Dosáhla ale své maximální hodnoty. Situace v oblasti je kritická. Místní úřady evakuovaly okolní obce. Nejsilnější povodně hlásí Polsko na jihu a jihozápadě země. Silné deště a povodně sužují také sousední Rakousko. Zasažené jsou hlavně Dolní Rakousy, které úřady vyhlásily za oblast postiženou živelní pohromou. Některé řeky zde překročily úroveň stoleté vody. Situaci na místě sleduje náš reportér Jakub Kůš. Celá spolková země Dolní Rakousko dnes vyhlásila stav živelné pohromy. My se nacházíme 100 metrů od původního toku řeky Tamp. Zde se očekává až stoletá voda. Ta voda tak nadále stoupá. Ty predikce můžou být ještě horší. Proti proudu tak se totiž nachází nádrž Etenštejn. Zde v následujících hodinách hrozí, že tato nádrž přeteče. Místní hasiči tak uzavírají komunikace, probíhají evakuace. Například se také vypínají některé trafostanice. Ta za mnou, tak tu je tu chvíli ještě drží. Jsou zde protipovodňové zátarasy, pytle a pracovníci kontrolují, kam až ta voda stoupne a zdali to budou muset uzavřít. Nejsložitější dle spolkové hejtmanky tak budou následující hodiny. Ta voda může stoupat až k dnešní půlnoci, ale jak tak pozorujeme, všude jezdí hasiči, všude jezdí policie. Nám už několikrát přišly výstrašné SMSky, jak se máme chovat. Tudíž to snad vypadá, že místní obyvatelé tak mají přehled o tom, jak se mají chovat a jsou případně připraveni, že budou muset opustit své domovy.